Ahoj Honzo, jaká byla zimní příprava? Ahoj, tak zimní příprava byla za mě povedená. Začali jsme koncem ledna, kdy jsme odjeli potom na soustředění. Co si pamatuju, tak dlouho soustředění tady nebylo a i díky partě vlastně jsme se rozhodli, že pojedeme. Účast na soustředění byla velká, pohybovalo se to kolem 18-20 lidí, což je super počet. Odehráli jsme během přípravy 4 přátelské utkání, všechny jsme vyhráli, tak věřím, že jsme na soutěž dobře připraveni. To je fajn. Máš muž tu nějaké posily? Máme nový kluky. Přišel David Ploc, střední záložník ze Záryb, potom přišel Kuba Moltáš, který už s náma ke konci podzimu trénoval. Ten přišel z Velvár. A přišel Pepa Ježek, který věřím, že nám pomůže v útoční fázi. Útočník bohužel ke konci přípravy se zranil, ale věřím, že to nebude nadlouho a brzo ho uvidíme v mistrovských utkáních. Děkuju. A jaké nás čekají první zápasy? První zápasy odehráme už teďko v sobotu, třetí kolo poháru s Uhříněvsí. Určitě bych byl rád, kdyby se nám podařilo postoupit. A další kolo odehráme už v soutěži první A třídu. První mistrovské utkání odehráme s Unionem Strašnice příští sobotu 11.3. v 10.30 u nich na hřišti. A jenom pro zajímavost, první domácí zápas v Třeboradicích bude kdy? První domácí utkání odehrajeme s Hájema 18.3. v 10 hodin a 30 minut. A určitě máme soupeře co oblácet. U nich to byla jedna ze tří ztrát, kde jsme remizovali a určitě budeme chtít teď to napravit a vyhrát. Děkuju.